Čau lidi, já jsem Andrej Dohozák a vítám vás u nové hry České politické boje. Tak jak jsem říkal, že možná natočím to video moje slabiny, tak o tom ještě přemýšlím. Pane, se kvůli, jsem se teďkom zarazil, protože co to je, že teďka na mě mluvil. Tak já přemýšlím, co, jestli ho natočím, ale... Hlavně dneska jsem se je ve škole kvůli tomu, jak jsem vám říkal o tom spolužákovi, který je na mě. Mě zlej, je otrávnej, nadávám. Nadávám a pomlouvám mi na YouTubeku. Co to tady zase je? Pardon. Nadávám mi pomlouvání na YouTubeku. Dneska jsem se s ním kvůli tomu, jak mě pomlouvá, musel i porvat. On mi normálně i vyhrožuje. Teď mi ještě psal do komentářů nějaký blbosti, to vám na konci videa taky můžu ukázat. Je to prostě vůbec. Ani mi psal do komentářů nějaký kraviny, že si tam dávám nějaký svoje věci, které nikoho nezajímají. Spíš on se tam dává, ten blbec, teda blbec, hajzl, pardon, omlouvám se, že to takhle říkám, ale on to je hajzl. Omlouvám se, mluvím prostě, že on to fakt je hajzl. Ten hajzl se tam dává prostě. Ten se tam dává spíš svoje věci, který nikoho nezajímá, nezajímá. Ten se tam třeba dává Minecraft, ten nikoho nezajímá, má to pěkně nubácký, blbec. Ano, já omlouvám se, že jsem mluvil prostě, ale už se na ní nevykaž. Mluvím jenom jsem chtěl prostě říct, že jsem se... S ním dneska kvůli tomu, jak mi nadává, a je na mě zlej, že jsem se s ním prostě i popral ve škole dneska. A já se jdu věnovat do chrta, co jsem tu udělat, co jsem nechtěl. Ježiš, proč mi to nereaguje? No, konečně už tady. Je, pánové, já mám tohle z toho roztaženou na tabletu, takže já vím, jak z toho hraje, tady vám můžu ukazovat výhry, takže prezidentské kampaně hraju za Miloše Zemana. A dámy a pánové, omlouvám se, jsou slyšet vibrace, protože já tam mám stažený i na tabletu a tam jsou taky slyšet vibrace, jenomže já na tabletu nemám daný vibrace, ani tady na mobilu. Pánové, omlouvám se, já jsem nevěděl, že to bude dělat vibrace, ono mi je to dělá i na tabletu, takže mi to mohlo být jasný. Ono mi to totiž dělá i na tabletu. Omlouvám se, já jsem teďkom nemohl, že vyřeknout. Ono mi to totiž dělá ty vibrace i na tabletu, takže omlouvám se, vy tam ty vibrace bohužel uslyšíte, protože... Ptal taťky, proč mi to tak dělá, že já jsem starý, jsem tabletu, že tam nemám nainstalovaný. Tak on mi řekl, že to musí mít teda takhle zdaný ta hra, dámy a pánové. A omlouvám se, a pokud se vám ty vibrace nebudou líbit, což mi jasně, že určitě nebudou, tak když tak si to stlumte, dejte si to bez zvuku a jenom se koukněte na tu hru. No, ale každopádně prostě, dneska mě ten blbec Fox si teda nasral. Mluvím si, že zase mluvím prostě vážně nasral mě. Jsem se s ním prostě musel i porvat. Nadává mi, pomlouvá mě, svádí to na mě. Teď mi psal do komentářů kraviny, to vám ukážu na konci videa. Ježiš, zase reklamy, toto mě tady taky štve. Teď mi psal do komentářů reklamy, že si tam dávám svoje věci, které nikoho nezajímají, jak jsem už říkal. Spíš on si tam dává svoje věci, které nikoho nezajímají. Dal si tam svůj Minecraft, ten nikoho nezajímá. Já vám pak ty komentáře ukážu, co mi tam ten hajzl napsal, omlouvám se, že mluvím prostě, ale teď se na to vykašlu, už se jdu radši věnovat tomuhle. Tak první kolo jsme vyhráli a když tak si to stlumte, proč oni tam ty vibrace prostě budou slyšet, tak si to stlumte na minimum. Teda na minimum, dejte si to bez zvuku, pardon, já jsem řekl špatně, dejte si to bez zvuku. Další vibrace, což je špatný, mě tam ty vibrace štvou. Omlouvám se, zase uslyšíte vibrace za chvíli. Protože už jsem zase dostal po hubě, já hraju za Miloše Zemana. Omlouvám se, že jsem teď řekl zprostit slovo a... Ale to ten level jsme vyhráli. Poslechněte si ho. Někteří novináři mě označují za českého Donalda Trumpa. Ale dámy a pánové, tak ať nebudeme. Nebudeme teda poslouchat Zemana. Dáme si. Pak vám ještě taky musím ukázat parlamentní kampaň, protože až dojdeme ke čtvrtému soupeři. Teď teprve jsme, nemyslím, ale takže u druhého. Teď budeme u třetího. Kruci zase. Ještě reklamy o mě může naštvat. Z ty reklamy. Kruci tohle zase, nevím, co to po mně chce, tyjo. Teď jsme u třetího, tak ještě uděláme čtvrtýho.
Pak budeme tady u Horáčka, což je ten pátý a ten už je těžký. Toho jsem už já nepřipravil ani na tabletu. I když jednou jsem ho málem připravil, protože on už měl právě, že ten Horáček jenom. Ještě mi zbývala do něj jedna trefa, ale... Jedna trefa bylo by po něm, ale akorát, že ta trefa. Bože, já jsem ji nedokázal udělat, protože ten Horáček ten už je vážně silný. Tam je, pánové, tak... Jestli teď jdeme zase prát. No. Jdeme zase právě, omlouvám se, vy tam zase uslyšíte vibrace. Tak dáme, panové, tak jdeme, no. První část života je ubytá. Druhá část, třetí část, čtvrtá část, pátá část. A, já počkám, až bude odblokovaný. Jo, ty blbe. A vyhráli jsme. Zase jsme vyhráli, já se vám za ty vibrace omluvám, prostě si to... Prostě to mějte bez zvuku, protože ty vibrace ty tam budou špatný. A mě to takhle dělá i na tabletu, ale... Já jsem si to stáhl taky ještě na starý, protože já ho taky mám a na tom mi to nedělá. Jak dlouho natáčím, 6 minut? Omlouvám se, teď jsem zase poslouchal, teď mluví s babičkou, no to tam bude slyšet asi. Ještě se taky omlouvám za tohle pitomou reklamu. A jo, pánové, tak... Ježiš, co to je, zase tohle zrušit, tak ještě uděláme tohohle a pak třeba zkusíme toho Horáčka. Třeba ho tady přeperu, ale... Říkám, ten už je silnej, protože už je to... Protože už je to třetí od konce, takže ten už je silnej. A tady tenhle ten už taky docela, jo, tady nad tím jsem to málem prohrál. I na tabletu, jenže porazil jsem. Tak jdeme. Dělejte, nepovídejte si, no. Vy po něm hoďte tohle. Já už to vidíte, už mi dává nářez. Ale já mu dávám ještě větší. Já se omlouvám ty vibrace, prostě to mějte slovený. Hele, vyhráli jsme, super. Tak počkáme, až prezident to povídá. Tak totiž ještě něco žvaní, že má nějakou radost z výsledku prezidentských voleb. To nás nezajímá. Jenom počkám teda, až to dopoví. Dělají, dopověděli jste to už, nebo ne? Tak co je s tím? Co je s ním sakra? S ním zaseklo, ne? Ne, nezaseklo. Dobrý, já zase reklamy, to nás nezajímá zavřít. Reklamy se tam objevují, mě štvou. Zkusím ještě toho Horáčka, ale já jsem ho nepřepral na tabletu ani, takže si myslím, že ho tady nepřeperu, ale... Můžeme to zkusit, třeba jo. Ale ten už je vážně těžký, ale nedivím se, protože už je to třetí od konce. Nedělejte prezidente, nepovídejte si s ním a radši ho jděte přeprat. Říkám vám, nepovídejte si s ním. Ježiš, ne, tohle jsem nechtěl zmáčknout, já jsem chtěl zmáčknout tu A nebe, pánové, slyšeli jste vibraci, už mi to ubilo život. Další taky. Nebe, pánové, další. Vidíte to, jak mi už ubíjí život, vy. Horáček je už těžkej. Už nedám, protože já. On mi dává často pěstí, než já jemu. To už jsem projel. Po něm hodím flašku, no tak po něm nehodím nic. Ještě jedna rána a projel jsem to, takže to už mám projetý. No a projel si. Projeli jsme, dámy a pánové, prohráli jsme, takže... Když tak během té hry to si ty... Vibrace stlumte, ale až to dohrajeme, tak... Teda to si stlumte hlas, ale... Až to dohrajeme, tak... To mějte zapnutý
Tak, že jsme ho nepřeprali ani tady, ale skoro jo, skoro se nám to povedlo, ale nepovedlo se nám to úplně, nemám zájem kruci. Hlavní menu se načítá, to chvíli trvá. Už co je zase tohle, jděte do háje, teď si dáme parlamentní kampaň. Další, tady si zahrajeme za Babiše. Za Babiše, takže jdeme na to. Načítá. Akorát tady u toho Babiše, tady už je to těžký i hned v tom čtvrtém. To už i to čtvrtý, to jsem prohrál na to, aby to s tím Babišem i to čtvrtý. Tak Babiš ten tady je. Pojď. Pojď tohle to po něm. A my varme, Babiš to projíždí. Babiš už jde do boje. Dobře, panové, s Babišem jsme vyhráli, jak dlouho natáčím, už 11 minut, dobrý. Tak výhra. Tak, kruci, zase tohle jděte do prkínka. Hej, panové, tady s tím Babišem uděláme asi 3 levely, možná 4 uvidíme. V tom čtvrtém, to jsem to na tabletu nedal zatím. A budu se to ještě pokoušet, teďka máš dotočím video. Ale počkat, ne, já se to vykašle, teďka když mám volný čas, tak ještě natočím jedno video hned po tomhle. Hoďte po něm, hezky. Ale tyjo, to je blb, co on to po tobě už taky hodil. Ty babiši, co tu děláte? Vy se mlatíte o Pražský hrad, aha, já zapomněl, vy se bijete o Pražský hrad. Protože vy chcete Pražský hrad. No pane, tohle je vlastně souboj o Pražský hrad. Ale to mlácení, to je souboj o Pražský hrad. Je kruci. Hele, vyhráli jsme, to je dobrý, vyhráli jsme, ale byli tady slyšet taky pár vyvrací. Jsme tak kdyby dál. Zase určitě bude doprovázet tohle, to za mi bylo jasný, reklamy blbý. Ještě zase tohle. Tak uvidíme, jak dopadneme tady s tímhle s tím. Jestli ho porazíme, tak zkusíme ještě ten čtvrtý, ale pokud ho neporazíme, tak ten čtvrtý ani zkoušet nebudeme. To bys musel restartovat. Vidíte to? Vidíte to? Už se snaží být složitý. Tady s tím Babišem tady je to těžší než s tím prezidentem. Dělej. Další vibrace. Dáme panové, Babiš to vyhrál. Babiš to vyhrál. Babiš to vyhrál. Babiš to vyhrál. 14 minut, dobrý. Tak výhra. A kruci, co je to z tohle, z toho jsou ty blbý reklamy, tyjo. Tak zkusíme teda ještě ten čtvrtý. Kdo ví, jestli ho třeba tady na mobilu, třeba ho dáme. Ale na tabletu jsem to zatím ještě nedal. Zatím ještě ne. Budu to pokoušet. Nepovídejte si a dělejte, prosím. Ty jo, viděli jste to, co po něm hodil? Vidíte to, on má teďkom štít, podívejte se, já mu dávám sice pěstí, ale životy mu neubývají. Dělejte.
pustit. Babiš to tady projede, bych řekl. Ještě ne. Jo, to už projede. To už projede. Ne. Jo, oni jsou oba dva zároveň mrtví, vidíte to? Oba dva zároveň se přeprali, podívejte. Oba dva zároveň. Ale vidím, že to bylo uznaný. K tomu druhýmu týpačkové OK, takže hlavní menu, už na to kašlem. Vidíte doma i s reklamama. Jinak pak je tam ještě rychlý boj, ale akorát ten rychlý boj vám neukážu. Bych vám ukázal jenom, že to by se musela udělat prezidentská kampaň, volební kampaň, prezidentská kampaň a parlamentní kampaň, to by se muselo udělat celý. Že bohužel tam je to fakt těžký, takže já to celý udělaný nemám, no. Takže nevím, jestli se vám to líbí, ale tady bych to asi ukončil. Jo, ještě jak jsem slíbil. Ukážu vám to, jak je na mě ten blbeček zlej. Jenom akorát teď nevím, kde jsou ty komentáře, ale ty budou v YouTube. Hledej do háje. Je. Kruci, co to je? Počkej, ty zahodit komentář, to pak zahodím. Počkej, to pokračovat v psaní, ale ne. Nebo v psaní ne, ale... Zahodit komentář teda. OK. Jsem natočil to video, jak jsem se omlouval. Že nevychází moc často videa. Dámy a pánové, ale podívejte se, co mi to tady ten hajzel napsal za kraviny. Vidíte to? To nikoho nezajímá, že máš asistentku, jenže já jsem o tomhle tom vůbec nemluvil. Já mu radši jdu napsat komentáře. Nebo ne, já se na něj vykašlu. Kašlu na něj. Je to prostě hajzel, který mě otravuje, Tady vidíte, jaký mi píše kraviny. Teď on taky nemá žádný videa v NH. HD kvalitě, já jsem řekl v HD kvalitě, on to tam taky nemá, ten noob, hajzl. Aspoň to vidíte, jak je na mě znají. Kdybych měl ve škole telefon, tak bych taky natočil to, jak mě mlátí, jenomže ve škole tam natáčet nic nebudu, ani inkognito, bych si nedovolil. A vážně, kdybych ho tam teď měl, tak bych si to klidně i dovolil natočit, to jak mě mlátí, abyste to věděli. Já jsem se s ním dneska prostě ve škole porval, podívejte se, jaký mi tady prostě napsal kravič. Asi klidně přečtete, jaký mi tady napsal kraviny. Hajzl. No to není žádnej Foxy 132. On to je někdo jiný. On to tady totiž už napsal, kdo je. To tady můžete vidět, že tady o sobě napsal Sixy. To je blb, to je takovej blbeček. Já bych mu tam rád něco napsal, jenomže radši se na něj vykašlu. Mě mi kvůli těm komentářům už vyhrožujou, blbci. Co tam by to mají tady, vidíte prostě, jak je na mě zlej. Dislike. Co je tohle, co tam to dávat, nebudu ještě sem, kam udám tohle, co je tohle. Já to je, že mu chci asi napsat zprávu, nebo co to je. Nebo nevím, kašlu na to, ale dal jsem tady takhle dislike, každé té zprávy. No dámy a pánové, takže já na to kašlu, ukončím to, nevím, jestli jste si to stačili přečíst. Ale aspoň tady vidíte, jak je na mě zlej, jak na mě všechno svádí, jak o mě píše kraviny, nikoho to nezajímá, že máš asistentku, to jsem vůbec do žádného videa neříkal. Spíš on tam říkal o tom svým posraným Minecraftu, omlouvám se, že zase mluvím zprostě, ale já mám pravdu, můžete se podívat i na jeho nubácký video. Že tohle je moje video, já jsem si to potřeboval vyjet, no, že z toho blbačka zadám, no, a pojď, fuck. Foxy debilní. Co tohle není, on Foxy 132. Ten teda 132, 123, ne? Kde je ten nubák?
Nebo 142, tyjo. Jsem blbý, jsem si to nepřečetl. No počkej, to je do semka. Si to přečtu normálně, no. 123, tyjo, já to tam mám dobře, jenom ono mi ho to tam nevyhledalo. Ono mi ho tam nevyhledalo to pravý, když může. Jste si tam mohli i všimnout, co to tam má za nubáka, ale počkat, hele. Že to není ono. Tam má jinou nubku. On tam má kreslenou, tady to můžete vidět, podívejte se na to. Podívejte se na to, jakou tam má nubku takhle zdanou. Jo, hele, tady je jeho nubácký video, jeho Minecraft nikoho nezajímá. Dějte se. Jo, to stří po mně, já jsem myslel, že to po mně. No to stří po tobě asi, ty blbe. Tak, dobře. Jmenuje to netrapný. Aspoň mohlo něco spadnout. Pánové, má to trapný. Jaký kus brný, již nemám na sobě nic krom. Tak. Tak. Máme dva díly, já už mám železo. Vůbec dva díly, já už mám přelet, ano, 21 minut. Tak. No. Nějaký z... hozom. Škrt, já děláš. Škrt, kruci, kde? Kde to ukončoval? Někde tady. Jdeme zase příště. Čus, to je fakt idiot. No a dáme panové, tak pokud se vám ty české politické boje líbily a pokud jste taky viděli, jak je na mě zlej, dejte tomu like do komentářů. Víte, se rozdětky, čau.